Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy. No a pojďme na SK Špeku Kus, no a pojďme je 1.1.2023. 1. ledna 2023. No a jdeme teda na video, první video v roce 2023 tady. No a pojďme na to. Pojďme na to, pojďme hrát, jsem na Českomu. Takže já zkusím... co zkusíme? Hrát online, jasně. A zkusíme hrát teďka trojminutovky. Tak, pojďme na to hrát, uvidíme, jak to půjde. Jak se říká na nový rok, po celý rok, ale tak to snad... No, uvidíme potom na konci. Tak, pojďme, jezdec F3. Jak jinak, zkusme C4, to jsem si hrával. Dobře, půjdeme na Katalána. A... uvidíme, co soupeř bude hrát, jestli to sebere tady, ne, nesebral, dobře, já půjdu B3, třelec B2, tak nějak normálně, jednoduše, kuň BD2, ne, že bych to nějak uměl, jo, je pravda, že já toho Katalána vlastně neumím, nějak jako, že bych se ho učil, ty varianty, možná jsem se někdy na něco díval a nic si nepamatuju. Dobrá, půjdeme věž C1, asi nějaké E3, jo, on hraje C5, to je jasné, to je ten základní tah toho černého provést tento plán, dobré, já půjdu do symetrie. Tak on chce hrát ty visící pěšce, dobře, tak jo, budeme hrát visící pěšce, tady ten kůň nestojí moc dobře, tak ho zkusíme postavit potom sem na F3, proto hned měním. A taky proto, že když hrajete proti visícím pěšcům, tak je dobré prostě měnit figury, ne, ale vždycky za každou cenu. Počkat, ale kůň F3 sem hrát asi nemusí, no, já jsem blbej, tady visel pěšec, takhle, možná bych měl méně žvanit a více přemýšlet, tady visí pěšec teďka. Tak a vidíte to, on to bere takhle, no, ale to určitě už nestojí dobře, tady máme, a když to se bere, jo, on jde, ať to tady kryje dámou, ksi kuň F5, takže mám jít sem dámou, nebo sem, já půjdu sem, a jít s myšlenkou zahrát sem, a je tady i myšlenka kuň F5, myslím si, že stojí jako dost blbě, ale, dobře, kuň F5, může tady být i takový manévr, může to být H3, dobrá, já půjdu nejdříve sem, postavíme všechny figury, jak jsou OK. No a teďka chceme tlačit na ty pěšce, dobré, on hraje dáma E6, kuň E3 se tady strašně nabízí. Ale jo, proč ne? Plán je útok na toho pěšce. On má to tady pochroubané, ale nemusí mu to až tolik vadit, tak to jsem vůbec neviděl, se H6, tak to je trochu nepříjemný tah. Dobrá, ale dává mi zase pěšce na C5, tak proč ne? Tak, co Enšpila? Když to vezmu Fkem, on má slabšího krále. No i když slabšího, on je otázka. Já raději, víte co, půjdu do koncovky. Možná je to měkké řešení, ale je to taková jistota. Dobře, král F2, pokryjeme si to. Když půjde potom, on jde teda takhle, hrozí toto. OK, tak se F3. Myšlenka věž A1, ať mu pak visí ten střelec. Tak a teďka, dobrá, věž B1 můžeme, proč ne, to si myslím, že není špatný tah. Visí i na D5, dobře, tak ale věž bere D5 vlastně nemůžu, B4 mám utíkat kupředu. Dobrá, půjdeme B4, on půjde se B5, já půjdu věž C1 s myšlenkou věž C5. Taková je moje idea. Tak, dobrá, a... teďka teda budeme prosazovat toho pěšce. Ano, on jde tam, no, to jsem trošku podcenil. Protože je pravda, jak to mám vyhrávat sakra teď tu pozici. Jo, já už možná vím. Já to zkusím rád na vazbu. Jo, dáme šach. Půjdu tak, on to dobere, já doberu tu. Jo, on jde takhle, aha, on to hraje chytře. Dobrá, já, no ale možná G4 udělá si trošku prostor tady. Ale nevím, jestli G4 je teda tah, který se tady hodí, ale tak jako asi jo. Věž B6 možná, to tady do vazby, ale mám trošku málo času, musím trochu přidat. Musíme trochu přidat. Dobrá, věž sem. Dobře, tak. Jo, na E2 mi visí pěšec. No, to jsem neviděl, se přiznám vůbec.
Ale nevadí, nevadí. Ne, no, nevadí, no vadí, ale tak snad ne tolik. Dobrá, to se beru. Už to vezme králem vysitu. No, to jsem možná nemusel, ale tak budíš. Král F4 budu muset na věž B3, no a rychle utíkat tím B pikem. A i H5 se můžu utíkat, bacha na věž B3. Tam může mít nějaké taktické motivy, H5 je taky tah. No a rychle, utíkáme tím pěšcem. Jako stojím určitě na výhru, ale jestli to vyhraju, já nevím, jo, to je... Jo, F4 šach může, no, to jsem možná neměl. To jsem možná neměl. Přesně tak, mi tady bude otravovat toho, no, ještě F3 může, no, tady se to trochu zkomplikovalo. Toho musím chytit, toho pěšce, mám 27 sekund, to je docela málo. Jo, tak toto by jsem snad měl vyhrát. Jo, výborně. No, uf, to byla taková partie, ale trošku s tím časem hapruju, on se vzdal teda, ale možná měl hrát dál, no a tak měl taky horší čas. Tak, OK, pojďme na další partii, tak pojďme, královská indická poprvé. Myslím v roce 2000, no, já můžu rozšádu v podstatě na cokoliv. Jo, on hraje semiše, já tady rád hraju to B6, jako v těch rychlých partiích. On tam hrozil E5, co E4, tak takhle. Teď se tady hraje C5 a kun C6 je ideál. Jestli zahraje D5, tak půjdu kun BD7. Jo, tak OK, teď kun C6, teď je tu ideál i E5, anebo ideál je kun G4 teďka. Kun G4 vypadá divně, ale tam je pak vidle na D4. Tak, můžu teďka zahrát to kun G4. Jo, počkat, ne, já jsem blbej, on už to kryje třikrát, ježišmarja. Dobrá, zahrajeme teda tady tu ideu E5, jo, s tím, že máme pole D4, on má pole D5, SG5, SG5 mě vadí. Já možná obětuju dámu na střelec G5, půjdu kuň bere D5. Obětuju dámu, jo, bude sranda aspoň. Tak, dobrá, to se nestalo. Ale teďka už po ED5, SG5 můžu taky obět, jo, počkat, jo. Pojďme počítat chvilku. CD5, CG5, kuň D5, CD8, kuň E3. A to je potom čím? Já můžu i teďka jezdec bere D5. Jo, on tam má ale kuň C6, bacha. Dobrá, vezmeme to Cčkem. Obětu dámu, bude sranda. Jo, bude sranda. To je takový motiv. A já se zamyslím, po dáma D2 to možná... No, ten kuň je tam taky dobrý na tom E3. Pábej dámy asi není úplně korektní, ale proč ne, jako hraje se prostě jednoduše řečeno, možná půjde věž E1, hrozí tady, tak si to pokryjeme. No a pak se E6, mám ty figury aktivní. Plná kompenzace tam není určitě, ale jako z lidského hlediska se mu to nehraje úplně snadno ta pozice, tomu bílému. Není jasné, kde má jako hrát, ty figury mám strašně aktivní, jo, vidíte sami. Tak on hraje B4, dobrá, tak se zacílíme na toho. Tak, OK, znovu na toho půjdem. Možná půjde C5, no, C5 je od něho asi dobrý ta. To jsem asi neměl dopustit. To zahrál dobře, to zahrál silně tady ten borec. No, nerad to beru na B3 upřímně, ale tak tady už prostě nedá se nic dělati. Tak, a teďka to má věž C2, a já potom můžu utíkat tím D pěšcem. Když půjde věž E2, a teď se zamyslím, mám jít D3 hned, nebo mám to sebrat a zahrát D3, D2, D1? D3 věž bere, D bere, a nebo mám to sebrat sem? Ježíš, já teď nevím. Tak. Ale já nevím, jako fakt upřímně nevím teďka, to je, nevím, to jsem nespočítal prostě, nebo nedokázal jsem to odhadnout vůbec. Já ani nevím, čím to mám vzít potom. Já budu muset počítat potom asi.
Asi pěšcem nebo koněm? Aj koněm to nevypadá špatně. Ty vogo, já nevím. Já ale musím hrát dobře. Já to se beru pěšcem. Je tady kde D1 teď rozba. Jo, proto on jde tam. OK, tak dáme mu šach. No a ten král, kamaráde. A věž D1 nemůžu, že si postavím věž G2, král H3. Ty vogo, to taky nevypadá špatně. Já dám se F4 potom. No. Takhle je tu pěkná hrozba. Tak, a dívejte se, on to ještě drží. Dám tam mat, sakra. Já ani nevím, jestli dám mat. Vezme, počka, tak. Mám zase málo času do Prklančic. Ježíš, se go pěděje. Mat. Já spadnu, já jsem idiot. Na dáma si ještě... Já spadnu, já jsem to nechal 18 sekund. Já, on mě jako zhodí teďka, když třeba sebere tu. No, tak opět je mat. Jo, má tam šach, to jsem. Jo, dáma, a to je škoda, no. To je škoda, no. Já to nestihnu. Možná, že ten borec to bude chtít vyhrát na čas, to mi je jasné. No, a já tady prostě zhodí. No, to je, no, to se nedá dělat. Proč ty nemám tu rychlost? Škoda, ale nechci s tebou hrát. Jo, takové tyto zhazovače, to ať jdou někam. Ale to mě tady mrzí, já jsem tady měl dát někde masakra. Někde tady určitě musel být mat, já jsem ho prostě neviděl. Ah, jo, vidíte sami, jo, jako mat 12. tahem, ale... No, 12. tahem, nevadí, no, OK. Aspoň to byla pěkná partie, taková typická královka indická s obětí figury, ale jinak já tady ty zazovače, co hrají takovou pozici na čas, to nejsou pro mě jako šachisti. Jako myslím ti praví šachisti, ti gentlemani, protože šach přece není o tom, abych někoho za každou cenu, nějací ti psychopati, co to tam zhazují a mlátí do hodin, to není podle mě jako dobrá vizitka šachu. Tak, OK, pojďme tady na nějakou takovou variantu. Já teďka hraju bílýma s dáma B3, postavil jsem teda C4, D4. C5, že bych zkusil, dobrá, zkusíme C5, asi to není úplně ono teďka, ale tady je potom takový plán, to vám hned řeknu, převést toho koně na A5. To je pro mě důležitý plán, převést to, ještě on samozřejmě má zase možnost, on dělá velkou rošádu, dobrá, tak zkusíme ho hned převádět, samozřejmě má tam E5. Já na to půjdu E3, ten pešec na D4 pak může být terčem. Jako ta velká rošáda od něho je docela chytré řešení, protože vidíte, že si to teďka kryje králem. No a já se budu snažit teďka... Tak asi bych měl zahrát F3, abych mu nepustil pole E4. Jo, aby tam nešel prostě těma figurama. No a nějaké kuň bere B7, nějaká oběť by tady nemusela být na škodu. Jo, a teďka kryju, vidíte všechny ty polevníku, tak to jsem neviděl, teda se do 3, sakra, já mám slabou první řadu. Co mi tady bude otravovat tím střelcem, on jde sem, slyš, sem můžu?
Jo, já si myslím, že můžu. Ale jsem trošku zapomněl na tu slabou první řadu. Počkat, tak a teď tím střelcem vyjedeme na F4, může G5. Budeme skromně na D2. Já určitě nechci měnit věže. Jo, všechny to nechci, to určitě ne. No a plán teďka ten střelec tu je aktivní, to bych měl vyhnat nějakým způsobem. A někdy motiv kuň B7 a na A6, nebo kuň bere C6, vežbere A6, nějaké takové taktické motivy, jasně, on to teďka hraje dobře, jde mi potom pěšci. Dobrá, tak já půjdu tak. Já tam mám i střelec E3 potom. A budu napadat pak toho střelce určitě. Já ten střelec můžu i někdy G4, jo, já půjdu teda tak. Idea je věž D1 a ten střelec taky tam má trošku problém. Může jako vždycky na B5, to je pravda. To je pravda. Já můžu se H3, to taky bych měl asi zahrát tento tah. Půjdu ho hned, to hrozí něco. Nevidím, že by hrozilo věž bere E3, podle mě není hrozba. A já půjdu věž D1 potom. Jasně, on jde F5, tak věž D1 půjdu tak, jak tak. On půjde asi SB5. No a brát na B5. Nevím. Ale tak ten kůň na C3 není až tak užitečný. Dobrá, půjdeme sem. A teď ta věžka, vidíte, sami se může dostat na A8. A já pak tím koněm uhnu a je tam motiv i SF4. Možná ano, G5 nemůže vlastně. No, dostal se tak nějak, ani nevím jak, do problému. Tak a on už to rychle jde dekovat. Dobře to hraje, dobře to hraje. Se kuň A6 toho koně dá. Dobře, já si pokryju na B4. Vidíte, že to je takové, že možná se C3 potom půjdu, ať mám kryté oba ty pěšce. A těžko se to bude vyhrávat. Koně potřebuji dát na D3 určitě. Počkat, já musím taky trochu kontrolovat. Jo, on chce na E6 postavit toho koně. Dobře, a teďka jestli je všímavý, že hrozí kůň bere C6, jenom jestli je všímavý, jo, je všímavý, je všímavý. Ten střelec, teď mi to nestojí dobře. On chce kůň E8, kůň E6, on jde sem a teď tady nemám nějaké kůň C6, král C6. Věž A5, to bude kůň C7. No já musím trošku ale zrychlit, že jo, mám 50 sekund. A takhle on to hraje, tady chci dát šach, tak ať si tam dá šach, to mě tak netrápí. Budu muset otevřít královské křídlo, jináčí možnost tady k není. Jo, pojďme otevírat královské křídlo, jo, ale mi zase bude viset tu ten, no, to jsem nezahrál úplně nejlíp. Dobrá, já teďka asi už ty věže. A může věž E3. A jo, ještě F4 může zahrát. OK, tady toto je asi už tak jakoby o ničem. Asi jsem tu správnou chvíli promeškal. Já mu nabídnu remízu. Počkej, já jsem se vzdal. Víš, já jsem chtěl nabídnout remízu, já jsem se vzdal, jo. Tak to je super, já jsem se úplně omylem vzdal, teďka jsem chtěl nabídnout remízu, já jsem tady chtěl vzdávat. Dobrá, no, tak musím ti dávat bacha, co je praporek a co je, jak se to, jo, já jsem na ten praporek klikl omylem, tak dobrý, no, tak jsem se vzdal. Možná, že soupeř byl překvapený. Dobrá, hrajeme teďka modernu nějakou, tak pokusím toto stavět takovým způsobem. Uvidíme, co černý na to, teda pardon, bílý, CG4. Dobré, já půjdu B5. CG4, dobře, já půjdu kůň F6, E5 by mi asi trošku nevadilo. Dobré, já půjdu kůň F6. Jakoby pirce nějakého divného stavět. Nevím teďka, jestli to je jako moderna, nebo je to pirce. Dobře, uděláme rošádu. H3 zahrál, ať tam nemám toto, jasně, chápu. B4 půjdu, určitě. No a C5 je motiv. Dobře, já si to C5 připravím, ať mu visí ten pěšec. Velkou rošádu asi těžko bude dělat, ale uvidíme, uvidíme. Jo, C5 chci zahrát.
A motiv je pak i C4, protože po braní je braní sem. Tak on zahrál toto, dobře, to já seberu. Půjdu C5, teď visí ten pěšec. Tak a půjdu, jo, ale on už může sucedovat. Jo, já jsem to zapomněl teďka. Dobrá, ale tak to by snad nemuselo tolik vadit. Dobře, půjdeme tak, třeba je idea. Nebo jezdec B6. A4 tam má. Se tak jako úplně nepovedlo. Na věž A8 je A7. Dobře, já půjdu kuň B6. Může A4, jo, myšlenkou A5 mi tady otravovat. Ne, zase mi, to, ten postup C4 nebyl dobrý, určitě ne, jo, já mu dávám pole D4. Já jsem napomněl, upřímně jsem úplně napomněl, že má C2. Tak, dobré, on jde tam. Kryju, jo, abych na A5 mohl kuň BD7. Já nevím, co budu dělat po rošádě. On jde sem a tady, no, už mě tady otravuje. Pouštím, no dobře, já půjdu sem. Ten třeba stejně tady stojí na prd, jenom buští do toho. Tak, abych na kuň D5 to mohl sebrat. Nestojím dobře, určitě ne, jo, toto byla ode mě hovadina, no, ale nevadí, nevadí, nic se neděje. Hrajeme dále, obětovat figuru na D5 mě napadlo. Ale jo, pojďme na to, je to trošku zoufalství, ale trošku se ta pozice uvolní, on tam nebude mít tak hnusně ty pěšce. Já pak půjdu E6, budu to hrát pozičně, prostě bez té figury. Možná může tak a tak na toho koně. No, vidíte, už je to tam. Já si ho teda pokryju. Mají motiv kuň bere C3, tu je. Na kuň B5 asi uhnu sem. Má figuru, jako měl by stát při vyhrání, ale mám dva pěšce, není to jako tak úplně jasné. Ty moje figury teď nestojí vůbec špatně. I když jako je to otázka, že jo, tady třeba jsem pod palbou té věže, tak teďka mi napadl toho pěšce, pokryl si toho střelce, dobře to hraje. Že bych šel A6, takhle, tak ať tam nemá prostě jezdec B5, mě tam vadí, možná se má zdvojit teďka na Bčku, útočit na toho. No, dívejte se, hraje to dobře ten borec, no, dělá přesně ty tahy, které bych dělal i já. A co teď? Trošku problém, Jusne, co mám dělat teďka. Já půjdu E5, ne, nebo F5 vlastně, no to je asi, ale já to zahraju, je to určitě chyba, to vám řeknu hned ten tak, ale zahraju ho prostě, já jako mám minutu, zkusím jako nějak prostě tady kusy zvrátit průběh té partie, jak teďka se nevyvíjí úplně příznivě. Tak on to zase hraje dobrý, tak zase zahrál věž B1. Dobře hraje tady ten borec, hraje opravdu dobře. Tak toto je zase tak trošku zoufalství, ale nic lepšího mě tady v té rychlosti nenapadlo. Jo, to už si tam vlastně můžu dát dopředu. Tak, musím rád rychle, jo. Tady vidíte sami 27 sekund proti minutě. Dobrá. Tak, tady se zamyslím. No, neříkejte mi, že tady nic není, sakra. Rozumíš E3, no. Říkat, nemůžu věž E3, raději si tu dámu odebrat. To je takové jistější si odebrat tu dámu. No, viděli jste sami, tady jsem vyhrál tu partii, on spadne, jo. A to byla typická partie, on hrál velice dobře, ale hrál trošku pomalu, jo, můžeme dát odvetu. Hrál trochu pomalu a prostě já jsem hrál prakticky, jsem to hrál velmi silně, protože jsem mu tam furt dával něco, jak bych to řekl, aby to prostě zkazil, jo, tu
Ale hrál dobře ten Borec, jo? Hrál opravdu velice dobře, dělal spoustu fakt silných tahů. Tak vidíte, jak teďka hraje rychle, přidal na rychlosti, dobrá. Půjdeme kůň BD2, věž E1, nějaké klasické H3 se tady možná může hodit. No, aby ten pěšec nebyl slabý. Dobře, já půjdu kůň C4. Někdy možná kůň E5, a i G4 můžu, na G4 kůň E5, jo, toto bych šel a počkat, takže teďka G4 půjdu určitě. A půjdu potom střelci, určitě, jo, toho střelce bych sem rád odebral na tom G6. Jo, to už tam dáme dopředu. Tak, SG5. SG5 je zajímavý tah. Já pak budu muset vzít toho koně, tady. Jenom jestli to mám zahrát, že ten kůň nechci, aby mi jako skočil na F4, jo? Že když vyměním ty střelce, on půjde kůň F4, měl by strašně silnou kobylu. Já nevím jenom, jestli mám zahrát hned CD5, nebo ono to je asi jedno, já půjdu teda CD5. Jestli se co jedna možná, nevím, no, vezmu na B7, asi ne, asi půjde, vám to vezme pěšťan nebo dámou, ono to je v podstatě jedno. A ta pozice bude asi v rámci nějaké roviny. Já se teď dívám, ale tak toto asi vzít nebude. No. Dobrá, seberu to. Budu dáma F3. Je to asi rovná pozice. Asi. Mě to trošku samozřejmě byl bych raději, kdyby ten pěšec byl na G2, ale... Škoda, dáma bere B7, mě podrazí. Dobře, to by podrazil věží. Půjdeme věž E4. Myšlenka je pak tu druhou věžku dát na E1. Tak. A pak můžu věž E5, půjdu asi. Dáma D2 by nemělo vadit. Jo, půjdu B3 určitě, ať nemáte. Jo, možná půjde B5. No, já půjdu věž E5. Nebo A4 bych mohl i. Tak A4 dám určitě, jo, ať mám takovou dobrou strukturu. Tak, věž E5, určitě, dáma E7, jo, on jde tam tou dámou, do koncovky můžem, i když, no, možná jsem neměl, protože tady může být H4, H5, tady může být plán zase, ale dobrá, já půjdu takhle tou věží, a on půjde věž D4, ta dáma na C3 mi tam trošku vadí, dobrá, půjdeme takhle, asi král B2 potom. To jsem tam neměl dát, ale jo, znovu, jo, tady ten borec babu, co hraje dobře ty šachy, hraje pěkně, hraje pozičně, rozumně, strategicky, jo, hraje pěkně, prostě staví ty figurky na dobrá pole. Já možná půjdu sem věží a potom sem dámou, jako nějak vyhnat tu dámu, mi tam fakt je nepříjemné. On by měl, jo, jde asi A6, B5, tak král G2 určitě. Dobře, dám na F3 můžu. Je to rovná pozice podle mě, jo? Jako tady není důvod, že by někdo, já můžu tu dámu napadat potom. Můžu věž E5, D6, jako nevím, jestli G5 od něho byl dobrý tah. Jako věž, no, může zase věž D5, no, asi to je v nějaké rovině. Trošku mu oslabíme tu strukturu. Asi to musí vzít. Asi teda, no tak nebo nevím, nebo to vezmu na B6. Ten můj král je tady v pohodě. A po té dlouhé diagonále, já vždycky tu dlouhou diagonálu můžu krýt. Tak, dobrá, sebereme. Tak a teďka on má trošku slabého krále a dáma E5 tam je motiv. Sem chci dámu. No tak do té koncovky půjdu. Možná jsem neměl, jo, ale zase je 20 sekund. Já jsem rád, že vyměním dámy, protože on musí, jo, mu visí na G7. Já jsem rád, že vyměním dámy a že mám prostě takovou koncovku, která je technického rázu.
jako technického rázu nechci říct, že jako stojím úplně na výhru, ale na král D6 půjdu D4. Tak, teď půjdu tak. A C3, jo, C3 půjdeme. No, jsem to možná neměl takhle. Jo, to jsem dal toho pěšce, to jsem neviděl. Ale jo, to jsem vidět, já jsem něco udělal blbě a přitom to až tak blbě není, protože ten pěšec, ten je ten jede. Jo, teď stojí na prohru. Jo, to jsou dva volní pěšci. Jo, to já doufám, že stojí na prohru. Jo, tam je potom G6. No, jako jo, konec, kamaráde, konec. Tak to už si můžeš odpustit. Tak to už s tebou určitě nebudu hrát další odvetu, to ne, jako, a tak možná, že v té rychlosti, a to je jedno teďka, tady, on tady ten Borec to nehraje jako vůbec špatně, ale je trošku pomalý, je prostě pomalejší než já o trochu, ale jinak fakt ty figurky je takhle stavil velice pěkně, jo, to klobouk dolů. Tak, zkusíme teda dát teďka ještě hrát, zkusíme teda na závěr, já se jenom podívám, jak dlouho vůbec, jo, 31 minut. Já dám teďka, víte co, já dám 10 minutovku. Já tady ty 10 minutovky hraju málo, přemýšlel jsem mi dát 2 plus 1, ale dáme 10 minutovku. Ale já se podívám určitě, pozor, já se hned podívám, co to je za borce, jo, jak bude jenom trošku podezřelý, tak s ním hrát nebudu. Tak, ale ne, 12. jo, ten už má dlouho ten nick, takže pojďme na to. Tak, kamaráde, já jsem si tě zkontroloval. Anand, tak nabízíme na mín, já v srandu, ale ne na ten, ne na tu vlaječku. Tak, budeme hrát královskou indiskou, co jiného? Vidíte sami, jak tady často hrajou tu královskou indiskou, že začíná mít na tu králku takový ten správný cit, ale to je vždycky, když prostě sehrajete spoustu a spoustu partí na nějaké zahájení. Tak, no a uvidíme, co on si zvolí, jakou variantu teďka hraje se E2. Já zkusím E5 a já jsem si všiml, že oni tady po rošádě hodně hrají Sego4, tak on hraje Petrosiana, OK, to je D5. Teď půjde Sego5 asi. Asi jo, to je Petrosiana, OK, on teda dělá rošádu. Tak a já se, jo, pardon, já se napiju vody. Tak, on jde střelec E3, no a tady bych měl teda zahrát kuň G4 s dalším F5, já si tu vodu jenom tady hodím. Jo, on se tady zahrál jezdec D2, tady asi musím jezdec G4, no a plán je zahrát F5, no a teď třeba nevím už, jo, jestli tou dámou mám uhnout na E8 nebo zahrát F6, já půjdu teda F6, jo, mně se to F6 celkem líbí, proč ne. Tak a teďka půjdu H5. H5 tam je někdy takový motiv, že hrozí G5, H4 toho střelce, prostě, jo, on po G5, CG3, jasně, on jde kun D2 teďka. No a tady se chvilku zamyslíme, protože ten kuň mi nevisí na tom G4, samozřejmě můžu zahrát sem. Zase na druhou stranu, když dá F3, tak je vidle. Já chci zahrát F5, ale F5 nejde pro střelec bere D8. Nemůžu zahrát G5 a pak F5, ale to bych zase přišel o pole, jo? Vědět, já vám řeknu, jak já přemýšlím, kdyby šel G5 a F5, tak on to vezme a já přijdu o to pole E4, což většinou je špatně pro toho černého, ale většinou, jo, jako není to úplně vždycky, to záleží strašně na pozici. Láká mě zahrát dáma E8. Jo, já chci jako počkat na jeho tah H3. F3 nemůže pro kuň E3, takže něco užitečného a chci F5 zahrát, tak asi uhneme dámu, žvaj se do 7. Ten kůň je dobrý, že mi kryje tu C7. Dobrý, já půjdu sem dámou, jakože se tvářím, že chci zahrát F5. To je dobře, že když půjde kuň B5, tak to nemusím se starat o toho pěšce. Jinak můžu i normálně střelet D7, dokončit vývin, ale F5 tady chci zahrát určitě. Možná půjde H3, tak já pak se tím koněm stáhnu na H6. A to H3 je pro něho takové jako otazné, protože někdy můžu tu pozici otevírat. Jako může to být oslabení. Tak, on to zahrál takhle, zahrál to chytře teďka na F5, E bere F5, G bere F5, mi visí ten pěšec na H5. To je trošku nevýhoda toho pěšce na H5.
Ale zase na druhou stranu nevadí, já nemusím jako spěchat, nemusím teď hned hrát F5. Můžu možná toho koně přesunout na G5, to je taky zajímavá možnost, že by byl tu třeba někdy nějaké oběti. F5, E bere F5, G bere F5, H5 se někdy obětuje, takhle pěšec se obětuje. A to mě láká, zahrát F5 a možná bych měl tou dámou ustoupit teďka na E7. Počítám F5, E bere, G bere, SH5, a kdyby ta dáma byla tu, však, že bych šel už F4 a prudce zaútočil na toho krále. Dobrá, já půjdu dáma E7, proč ne? Když dá F3, tak už nepálí na toho pěšce H5, už bych šel F5 určitě. Samozřejmě já ještě můžu zahrát jako užitečné tahy, jako je CD7, by se měl snažit o nějaký takový postup. Tak, on zahrál F3 výborně, tak teď už, ale počítejme, F5, G bere, F4, E4, SH5, mám takhle obětovat toho pěšce. F5 vezmu, já to můžu vzít i koněm a no, pole E4 bych dal. Já můžu i po F5, E bere, F5 zahrát H4, ale on má F6 mezi tah a získal by pole E4. Ale ne, já už vím, co tam je. Tam je po braní, F4 je H4, pak je H4 s tempem. A nemusím toho pěšce obětovat. A myslím si, že jsem ready, že jsem super. A pozor, já teďka hrozím F4, G4 a prostě mu dát mat, takže on to musí vzít. Jo, jako, no tak kamaráde, tak to jedem teda. Tak to pomežlina. Jo, to je F4, G5, G4. To bude strašidelný útok. B4, dobře, já si ještě po B4, AB4, AB4 mě visí věž na A8. Takže možná CD7 si dáme. A nebo nedáme. Nedáme, pojďme. Pomežlina, jo. A teďka rychle prostě G4 ho tam zavraždit. Dobrá, tady jako dobře, dá si C5. A teď jenom otázka, jestli mám mít věž F6, věž G6. Jo, pojďme. No, jo. Totiž tady je klasický manévr, je sem, sem a pak sem tou věží. Hned G4, on je tam vícekrát. Dobře, pojďme věž F6 myšlenkou věž G6. To je jako může jít C5, může mě tady nějak otravovat, ale tak prostě útok na krále je útok na krále, že jo. Kuň na H6 je super, protože ten mě pomáhá prosazovat ten postup G4. A teď jsem G4, HG, HG, teď už jsem připravený zahrát G4. Jo, jasně, má tady k nástup, to jo, to jo, to jo. Ale je mi to tak celkem šumák teďka, jo, tady a to klidně zhoří to křídlo, já chci zahrát G4 a prostě ho tam zešrocovat. Jo, může nějaké kuň C4, pak kuň B6, když to vezme na D6, jo, bude mi to tady vyset, ale to, tím se teďka netrápíme, chceme zahrát G4. No a konečně po dlouhé době tady je královsko-indický, takový ten klasický útok na toho krále, takže já jsem nadšen z této pozice. Je to i čistě lidsky, protože třeba vám stroj tady může napsat, že bílí stojí na výhru, ale tak hrajte to jako lidsky, takhle, jako braňte se po G4, je to nepříjemné, jo? Jako jenom chci říct, že ty lidské šachy, ty praktické šachy, to je něco úplně, ale úplně jinačího, než to, co vám tam bude potom psát ten stroj. Ale já nevím, jo, Bůh ví co, já, mě to ani nezajímá upřímně. Já jsem rád, že tady mám teďka útok, že přijde G4, podstatě na cokoliv, teda kromě CD6, jo, to zahraju CD6. Třeba počítám variantu CD6, CD6, kuň C4, G4 a samozřejmě po kuň B6 to tady o tu věžku vůbec se o ní nebudu starat. No a vidíte, že Anand přemýšlí. Anand dumá. Anand dumá, dumá, dumá. Uvidíme, co vydumá. Anand dumá, dumá. Nevím, co má hrát. Jako upřímně nevím, nevím. Já se nechám překvapit. Si nějaké G4, no a to už je asi pozdě, tam pak visí na H3 po braní mimochodem. Tak, uděláme si tu trošku pořádek od těch šipek. Nevím, jako mně se ta pozice za bílého krajně nelíbí, já bych takhle těma bílýma nikdy nechtěl hrát, teda jako stát. Tam, jak jsme si říkali, tak dobře, on šel kuň B5, tak tady není co řešit, jako tady já tam napálím G4. To já tady připravuju, vidíte sami. Co tady může nic podle mě, tak seberu to, to je jasný. No a teďka, když on to vezme, a teď takhle, teď se samozřejmě zamyslím, protože na G4 to můžu vzít střelcem i koněm, a, nebo to nemusím ani brát. A já, čím to mám vzít? Kuň bere G4,
Já to vezmu asi koněm, protože po Sg4, Sg4 já budu hrozit Sh3, takže pojďme to vzít koněm. Jo, že když on to vezme, já to vezmu, napadám dámu a pak hrozím Sh3 a je slabý ten bod G2 a tím pádem i ten král. Dobře, CD6, OK, tak to vždycky beru. Tady ta kobyla, tak on hraje takhle, OK. Tak, teďka se zase zamysleme. Kůň bere F2 vypadá krajně logicky, protože ten střelec, ale zase na druhou stranu, kdybych já tu dámu dotáhl. Ale ne, kůň bere F2 půdu. Kůň bere F2 půdu a králem to asi nesebere, že? To by šel dáma H4. On musí věžit. A teď dáma H4, tu je motiv věž H6, dáma H1 mat. No a to vypadá tak slibně, že mám chuť to tam mrsknout okamžitě. Ale dobře, budeme chvilku, ale ne, víte co, tady prostě to se nemůže přemýšlet, jo. A nebo je to extrémně těžké, jo, ještě pro tak lenivého člověka, jako jsem já, to je fakt těžké. Jo, je tady jednoduchá idea, i když zase pozor, on dá věž F3 a ten král může zdrhnout na F2, no, možná jsem měl přemýšlet, možná ne, a i s H6 tu je někdy motiv, myšlenkou F3. Jo, možná jsem to mohl zahrát nějak jinak. No, OK, možná jsem nemusel tak spěchat. Počkat, a teď, když půjdu, jo, on chce takhle, aha, on chce takhle. Já můžu i SF8 teďka, jo, já můžu i střelec F8 teďka. Si pokryt toho pěšce na D6. Jenom jestli slyšíte takový divný zvuk, tak to mi zvoní telefon. Já jsem vypl vyzvánění, ale ne. Ne to, že jo, no pojďme přemýšlet, no tak není to tak jasné, on to zahrál ještě šikovně, král, já můžu i SF8 si to zahrát, já můžu, dobře, já půjdu SF8, přece, trochu couvnem, on půjde možná, no jako bude utíkat tím králem, já pak si možná i sedu, já to jako nemusím hrát teď úplně na krev, jo, to hraju, protože si kryju toho pěšce na D6. Já to nemusím hrát jako stylem, že tam něco musím okamžitě obětovat nebo něco. Můžu to hrát i jakoby pomalu teďka. No, může kůň bere A5, možná jsem to měl vzít na B4, já jsem úplně zapomněl na kůň bere A5, upřímně. No, uvidíme. Chci rozehrát i tu věž potom, pokud možná na tom C sloupci. Možná přijde doba, kdy já budu muset pálit mosty úplně. Ten střelec, kdyby se teleportoval tady na tu diagonálu, to by bylo super, ale to asi tak nebude jednoduché. Jako stále mám, ale ne, měl jsem zahrát asi A bere B4. Jo, to kuň A5 má podle mě, má to hrát principiálně, mám i vzít toho pěšce. To si mi, když to vezme pěšcem, tak zase můžu kuň C5 potom upgebovat. Tak, on jde věž C2, dobrá, já to už seberu, ne, toto seberu, to otevření sloupce mi nevadí. Jo, počkat, tam má ještě kuň B6 potom někdy. No, zahrá to hned, já jsem blbý, já jsem tyto, taky bych měl trošku přemýšlet víc. To je ta klasika, když člověk to komentuje, mluví, tak přehlíží potom. To jsem přehlíd. Kuňo, já to právě říkám, že tam může být někdy jezdec B6, on tam má hned jezdec B6. Dobrá, pojďme B3, budeme to komplikovat, figura sem, figura tam. Neviděl jsem to, jo, přiznám se, že jsem to neviděl. Ale možná to ještě není tak úplně tragické, protože ty moje figury teďka docela hrají. Jo, M6 taky může být jako svině. Ale to jsem jako hodně zahrál blbě teďka, jo, to jasný, ale jak to vidím já teďka, vidím to tak, že toto, že tam totiž může být někdy věž H6 dáma a ta dáma může třeba viset, když půjdu B2. Tak, on mi jde po té dámě, jasně. B2, tu je motiv, teď je tu B2 motiv. Zajímavý motiv B2. Pojďme přemýšlet. B2, věž B1, vyměním dámy a nepostavím si tu dámu, nemůžu ji nějak prosadit potom. Věž G3, tu je i tah. Zas mi visí ten pěšec. Já tu dámou samozřejmě můžu i jednoduše ustoupit. Škoda, že B2 nefunguje, věž sem. Vyměním sem, on jde tam, no, to nefunguje asi. Dobře, věž G3, kůň D6. Já zkusím to věž G3, ale je to, berte to zase takhle, že on to možná může vzít, já nevím, já to prostě nespočítám.
A upřímně jsem i lenivý to počítat. Jo, ne, to se přiznám. Jo, jsem prostě jednoduše řečeno lenivý počítat ty varianty. Jasně, má teď totiž ještě kůň F5. Dobrá, já jsem chtěl zahrát tak. A na kůň F5 zahrát tak. Jo, to je moje idea, že když to sebere, tak tady je šach a doberu dámu. Jo, takhle, to je moje idea. Jo, taková rychlo idea. Ale jo, já jsem fakt lenivý, se přiznám, počítat ty varianty. Jsem prostě líný. Jsem takový vepř. A tak aspoň je z toho bordel, jo. Je to takový prostě ten náš bordel. A uvidíme, co on teďka bude hrát. Aspoň jsme to trošku zkomplikovali. Je to taková complication. Bordelína, tak. To zahrál docela šikovně, to dáma F2. Ale bacha, tady kdyby byl střelec, tak by přišel o dámu. Dobrá, sebereme. A na kuň bere G3 zahrajeme kuň D3 určitě. Tak. Ať je der bordel. Ať je der bordel. Tak, on to, no, dobře to zahrál. Ale pozor, pozor, pozor. Já tu mám CC5, takže to zahrál vlastně špatně. Jo, zahrál to vlastně špatně. To jsem říkal celou dobu, že to tam je. Já si teď připadám jako tal. Jo, jako ne, pozor, pozor, jako hraju miliardakrát hůř než tal, ale takovej šejdíř, jo, počkej, můžu sebrat na get, jo, on se vzdal. No, tak jste viděli, jak jsem tady k Ananda ošidil, ale to je takové, prostě, hrál jsem to blbě, ale to je ta síla a krása té královské indické, že tady třeba dvě já schválně tady, jo, toto mě zajímá teďka, toto mě zajímá. A kde se tady pouští analýza, myslíte, že to je tak? Nebo já chci teďka pustit ten stroj. Jak to mám udělat teďka? Jsem úplně blbý. Já jsem tak dlouho nedělal, že už... Jo, rozbor partie asi, že by tak. Jo, že by takhle rozbor partie, a to já nechci, aby mi to tady... Nebo analýza, já teďka... Jo, toto jsem chtěl. Jo, já se jenom podívám, jestli vy to vidíte. Jo, vidíte to, super. Počkat, ale kde se to dělá? Já chci. Kde já vidím ty tahy? Sakra práce, nebo. No a to je takové naprt tady toto. Jo, že třeba tato pozice, já mám figuru méně teďka, jo, tady, jo, třeba. Tento moment jsem vlastně přehlídl figuru teďka, jo, teďka. Jo, ještě dva, no samozřejmě, že nám tam ten dement bude furt psát, jak jsme dělali hrubky. A teďka vidíte, že třeba stojí minus 30, ale to znamená, jo, počkat, to stojí minus kdo já, jakože to nechápu, se do sedm, jo, počkat, jo, teď se, dívejte se, jo, aha, já už to chápu, po se do sedm, teda asi stojím na výhru. Minus tři, to je asi pro toho bílého, že jo, tady toto. Ale teď se podívejte, že já jsem prostě přehlídl figuru a on píše jenom nulu, jo, nebo tak nějak, jo, jestli to vidíte. Počkat, já se jenom podívám. Jo, že je to sranda, že prostě toto je takový bordel, no, tady ta pozice, jo? Že jsem přišel o figuru a přesto to není jako jasné, jo, vidíte sami. No a tady dáma Eire, jasně, že tady jsme dělali samé hrubky, jo, to je jasné, jo. Opomíjí vítězný tah, wow, já jsem měl jako nějaký vítězný tah teďka. Jako dáma H3, že je vítězný tah. Jo, takhle, aha, já napadám toho koně a toho střelce, no. Ne, kamaráde, už ne, díky moc. A tady teda, jo, jenom ať vidíte, jo, je jako tam, že tady budeme dělat milion chyb, jo, to je jasný, tak to je bordel úplný, jo, tady ta pozice. Ale chci vám jenom ukázat, že toto je přesně pozice, kde, jo, jako to je typicky královská indická pozice, kde prostě se hraje, jo, jako na tři výsledky, to je prostě úplně typický chaos, takže tak. Na ty si to užili stejně jako já si myslím, že ta závěrečná partie stála za to. Měla své grády a jenom ukazuje právě tu sílu té králky, ale taky slabo, jo, záleží, jak ty šachy prostě chcete hrát. Já chápu, že kdo nemá rád takové pozice a takové drama, zažil by u toho tři infarkty, tak to samozřejmě nemá hrát, to je jasné. Ale kdo má zase rád takové to dobrodružství a prostě takové ty partie, kde to, tak je to samozřejmě skvělé potom. Tak, já teda doufám, že jste si to užili stejně jako já. Přeju vám krásný den, no a určitě brzy naslyšenou.